Kutná Hora byla ve středověku díky těžbě stříbra jedním z nejvýznamnějších českých královských měst. Naše dnešní přítomnost zde je zaměřena hlavně na návštěvu výstavy díla Jiřího Trnky. Cestou ke galerii procházíme kolem gotického kostela svatého Jakuba Staršího s 80-metrovou věží. Jezuitská kolej je barokní stavba z let 1667 až 1750. Po zrušení jezuitského řádu v roce 1773 byla v koleji zřízena kasárna a špitál. Dnes slouží budova galerii Středočeského kraje. Výstava, nazvaná V zahradách imaginace, zachycuje tvůrčí oblasti Jiřího Trnky, jimiž se proslavil doma i v cizině. Jde o malířství, ilustrace, sochařství, loutkářství a animovaný film. Výstava je pořádána k 50. výročí úmrtí tohoto umělce.
kromě loutek, obrazů a soch rozmístěných ve výstavním prostoru je zde hlavně pro děti připravena interaktivní zábava, atraktivní animace, audiovizuální efekty. Kolej sloužila vojákům až do roku 1998. Nástěnné malby z období působení Československé lidové armády zde zůstaly ponechány jako dokument doby. Chrám svaté Barbory, dominanta města, stojí v bezprostřední blízkosti jezuitské koleje. Jeho stavba započala v roce 1388. Byla v průběhu let několikrát s přestávkami dostavována. Poslední stavební úpravy byly dokončeny až roku 1905. Thank you.
Na Rejskově náměstí stojí kamenná kašna, postavená koncem 15. století. Jako rezervoár pitné vody sloužila až do roku 1890. Barokní kostel svatého Jana Nepomuckého se začal stavět v roce 1734. Vysvěcen byl takřka o 20 let později. Vlašský dvůr je zachovaný hrad založený roku 1300 králem Václavem II. Jde o královský palác s mincovnou. Pod vedením italských odborníků z Florencie se v mincovně, která se podle nich jmenuje Vlašský dvůr, začaly razit pražské groše. V roku 1409 zde král Václav IV. Podepsal dekret Kutnohorský o novém rozdělení pravomocí na Pražské univerzitě. V roce 1471 zde byl zvolen českým králem Vladislav Jagellonský. Dnes tu má své prostory městský úřad. V zasedací místnosti jsou nástěnné malby, volba Vladislava Jagellonského a dekret Kutnohorský.